Takže já vás opět zdravím u hraní nějaké té hry, Harryho Pottera. A jak jsem sliboval, máme tady pátý díl, což, jak jsem říkal, je můj nejoblíbenější. Já jsem byl docela překvapený, když někteří z vás řekli, že tento díl nemají rádi, a pak jsem si uvědomil proč. Tenhle díl totiž rozhodně není nijak akční. V tomhle díle si v žádném případě neužijete nějaké zásadní bojové scény, není tady vlastně téměř žádná jakoby interakce s nějakými nebezpečnými tvory a tak. Tahle hra je totiž daleko více adventurou, ve které si procházíte hrad a prozkoumáváte ho. Což mě jako fanouška jednak filmu a jednak knihy bavilo natolik, že jsem si úplně přestal uvědomovat, jaké ty hry byly předtím, a proto možná někteří z vás tady tento díl nemusí. Každopádně pro mě je to strašná nostalgie, protože jsem jej hrál naposledy tak před, co já vím, 5-6 lety? Nevím, nedokážu říct. Jinak, jak jste si možná povšimli, hraji ho na Xboxu 360, kde teda nemám všechny achievementy splněné, o což se pokusíme, a to bude taky důvod, proč tuhle hru budu hrát na nejlehčí obtížnost, jak uvidíte. Hru jsem jenom testoval, zkoušel jsem, jestli si dobře pamatuju, jak se ovládá, protože abych si připomněl to, jak ta hra vlastně vypadá, tak jsem si zapl úplný začátek hry, ale samozřejmě jsem nedošel moc daleko, jak vidíte, 1%, a jdeme na to, jdeme konečně hrát. Přemýšlím, jestli tu mám nechat zapnout právě titulky, jestli je tam něco, k čemu nám to bude nějak významně dobré, jo? Protože hra je kompletně v češtině, což je taky jediný díl, u kterého si užijete český dubbing, který tu teda mimochodem není špatný, myslím si, že je snad totožný s tím filmovým, nejsem si tím úplně 100% jistý, ale asi ty titulky nechám vypnuté, myslím, že to nebude třeba. Pojďme do hry. Stejně si je budu moc nejspíš zapnout později, tak co řeším. Zítra touhle dobou! Hej, Vazoune, zase si zmlátil nějaký 10letý dítě. Já aspoň nebrečím ze spánku. Nezabíjej Cedrika. O čem to mluvíš? Hele! Co to děláš? Já nic nedělám. Zastav to! Expecto Patronum! Nebezpečí pro kouzelnické společenství? Byla to sebeobrana. Ahoj, Harry. Vidím, že se členům řádu podařilo přivést tě sem v bezpečí. Jo, jen co jsi zbalil. Tak zatím, Harry. Dobře, díky, Tongsova. Vítej na Grimaldově náměstí 12. V hlavním štábu Fenixova řádu. Jakého řádu? To je tajná společnost lidí, kteří bojovali proti Voldemortovi. Ukážu ti to tady. Co jsi dělal celé léto? Já jsem nedělal nic. Za to ty jsi v hlavním štábu řádu musela pěkně užít. Tak vzrušující to není. Většinou jsme uklízeli kvůli mamce. Paní Weasleyová je žhavá do uklízení. Mohl bys mi trochu pomoct? Musím přemístit všechny věci tamhle ke zdi, aby mohla mamka vytřít podlahu. Do toho, Harry. Teď už nejsi u Dursleyových. Tady můžeš používat kouzla. Doporučoval bych kouzla Accio a Depulso.
To by se hodilo, ale tahle kouzla jsme ještě nebrali. Dělej to po mně. Napřed si procvičíme Acio. Ukážu ti to na tamté židli. Nejdřív na tu židli musíš zamířit. Potom takhle mávneš hůlkou a proneseš Acio. Acio. No, teď nám tady vlastně ukázali dvojitou takovou zajímavou věc. Jak bych to řekl, no, poprvé nám náš motříček Sirius řekne, že můžeme čarovat, přičemž nemůžeme, obzvlášť po tom, co nás málem vyrazili ze školy za to, že jsme kouzlili. No já vím, ticho, nech mě domluvit. No, a potom řekne Ginny, že ty kouzla neumí, protože to ještě nebrali, což je podle mě dokonce pravda, teď zase nechci kecat, což je zase možná poznatek, jako ono to nejspíš možná není schválně, ale mám pocit, ale jo. No, umím to, vidíš? No, tak necháš mě už teď mluvit? No, a mám pocit, že se to Harry učil právě ve čtvrtém ročníku, což Ginny bude teď, jestli se nepletu, že? To mi urychlí práci. Možná to dokonce stihnu dodělat před večeří. Acio je skvělé k přitahování věcí. A Depulzo použiješ, když něco potřebuješ odtlačit. Stačí jednoduše zamířit, takhle mávnout hůlkou a pronést Depulzo. Depulzo! A tak samozřejmě všichni chápeme, že tady tohle slouží jako takový drobný tutoriál, kde nám to vysvětlí, že tady v této hře ovládáte kouzla druhou analogovou páčkou, případně myší na počítači. Což mě přišlo v té době jako strašně originální věc. Jako já si nepamatuju v moc hrách v té době, já nepamatuju si vydání té hry, jo, ale nepamatuju si, že mimo střílečky, že byste takhle nějak v nějaké hře mohli v té době moc používat jako myš, což bylo v té době cool, ale já jsem samozřejmě tu hru teda hrál na ovladači radši, ale taky na rozdíl od předchozích her, i když jsem to zkoušel na ovladači. Snad mamka přestane aspoň na 5 minut hudrovat. Neviděli jste Rona nebo Hermionu? Mamka nám všem dala nějakou práci. Budou někde tady. Pojďme je najít. Zatím ahoj, Ginny. Jak ses měl v létě? Vsadím se, že ty ses měla v létě líp než já, zavřený u Dursleyových. Museli jsme Brumbálovi slíbit, že ti nebudeme psát. Myslel, že to tak bude nejlepší. Byl opravdu rozlobený, když se doslechl o mozkomorech. Kdybych nebyl zavřený u Dursleyových, možná by k tomu nedošlo. Tebe Molly taky zapřáhla do domácích prací, Hermiono? Musím tohle opravit. Tak my ti s tím pomůžeme. Na tuhle práci je nejlepší kouzlo. Tak nepáno. Jsem chtěl říct, že prostě tady je to strašně originální v tom, že na rozdíl od ostatních dílů prostě ťukáte a používáte nějaká kouzla prostě tím, že mačkáte tlačítka nebo jak říkám, míříte myší a zmáčknete ťuk a tady jste prostě museli reálně předvádět nějaké gesto, jako teďka třeba já to reparo. A toto je třeba takové nejvíc nepříjemné, nevím proč mě to vždycky na začátku nešlo. Nevím, jestli tady udělal nějakou moc velkou obtížnost, ale já jsem na to prostě špatný. Určitě to dokážeš líp, věřím tomu. No, to je lepší asi dělat pomalý. No, konečně. No, jestli se mi to povede, Siriusy. Aha, osvědčilo se mě kroutit teda co nejrychleji, zatím. Ale i tak se mi to nedaří úplně. A konečně. Dejme to tady do pořádku, než začne Molly zase hudrovat. No to bychom měli, bordel tady jak v tanku. Tak ukaž Hermiono, nezavazej, já to tady opravuju, já jsem na to odborník, no. Vidíš, jak mě to pěkně jde? No, tak díku. Opraví ona to za mě všecko, když mě to nepůjde? Asi ne, že? Výborně, tak na asi 18. pokus. To je slušný výkon. Je, toto nevím, jestli zvládnu, jestli jsem... To pomož. Dobrá, trochu ti s tím pomůžu. No, tak můžeš, no. A jako to budeš u toho aj něco dělat, nebo jako budeš na mě čumět jenom? No, no, taky ti to moc nejde, čověče. Poučuješ, ale... Ježíš, toto je hrozné, toto, a to si nepamatuju, že mě to dělalo tehdy, když jsem to hrával takové problémy. Asi jsem odvykl této páčce Xboxové, nebo co? No, sláva. Normálně s tímto bojuju víc, jak s Baziliškem v tajemné komnatě ve dvojice, když jsem to hrál. No tak.
Jsme tu tři a nemůžeme si pomoct navzájem, jo? No tak. No, výborně, ještě jedna skříňa. Ještě co jsme se nenaučili za kouzla? Ještě se myslím můžeme naučit Incendio. A Wingardium Leviosa, nebo naučit, jako my bychom to měli umět. Co kdyby Kráturovi někdo pomohl? Krátura by nedovolil, aby dům jeho milované paní poskvrnil jiný domácí skřítek. Kdo je Krátura? Zdejší bláznivý domácí skřítek. I další tvoji přátelé by tě rádi viděli. Pojďme je najít. Co se stalo s těmi mozkomory? Říkal jsem si, že u Mudlu budeš bezpečí. Máš štěstí, že tě Lupin naučil expecto patronum. To jo, mám štěstí. Mám štěstí, že mě vyloučí z Bradavic za to, že jsem zabránil mozkomorovi, aby mi dal polibek. Budeš zpátky v Bradavicích 1-2. To nebudu, když mi tak dlouho trvá zbalit si věci. Můžeme ti s tím pomoct. No a toto je nejjednodušší způsob, jak si dát věci do kufru, dámy a pánové. Pozorně se dívej. Zaměř hůlkou na to oblečení a potom s ní takhle mávni. Tady u Wingardium Leviosa je taková jedna lepší věc oproti Reparo, že tady když tu věc pokládáte, tak teď uvidíte, že to vlastně udělá takový svůj vlastní pohyb, který vám trochu ulehčí to zaměřování, že nemusíte se s tím tak moc hrát jako s tím Reparem, kde to musí být asi poměrně přesnější oproti tomuhle. Akorát je škoda, že vás to tady trošku zdržuje tím, že jakoby vás to snaží naučit, že? Jako, už byste to mohli nedávno hotové, musíte čekat, než vám Sirius řekne, že můžete kouzli dál. Výborně, Ronalde, jsi šikovný, tohle jsme se učili jako první kouzlu, ale OK. Tak, všechny ty ostatní věci znamenají asi 8. a 9. svetr. Tak. Já bych si vzal ten polštář tam z toho křesla aspoň, co? Nemůžu? Aha, to je Ronaldův kufr, tak co bych mu ho tam dával? Díky. Nechápu, jak se ty věci vždycky rozmístí po pokoji. Kouzlo Wingardium Leviosa. Hodí se, když potřebuješ přesunout nějaké věci, nebo udržet Ronovi ponožky dál od těla. Takový dis. Říká, že tě nemůžou vyhodit. Jo. Co tam vůbec ti mozkomorové dělali? To je velice dobrá otázka. Musím jít na poradu řádu. Ty tu zůstaň a promluv si s kamarády, Harry. Jak mě to rozkázal. Ale půjde o něco důležitého. Pojďme najít ostatní. Dobrý večer. Všichni vás očekávají, jsou tamhle. To je Brumbál. Myslíš na to, na co já? Můžeme používat neviditelný plášť. Stejně je pořád obtížnější udržovat dostatečnou stráž. Víte, jakou důležitost tomu Voldemort přikládá. Musíme najít způsob. Voldemort chce získat nějakou zbraň. Možná něco, co dokáže zabít spoustu lidí. Pšt, schůze skončila. Rychle zalezte do postele, než nás mamka chytí. Doufám, že to má naše strana. Ať je to cokoliv. Jo. Už tam budu. Jsem skoro. Tam, Harry. Soudní syn číslo 10, celý starostelec, je kvůli drobnému přestupku kouzlení nezletilý. Ticho, ticho! Všichni ti, kdo souhlasí s obviněním. Dále bych rád přivítal naši novou učitelku obrany proti černé magii, profesorku Dolores Umbridgeovou. Děkuji vám, pane řediteli. Ministerstvo kouzel od jak živa považuje výchovu a vzdělávání za životně důležitou věc. Ačkoliv je důležité potlačovat samoučelné novoty, je třeba udržovat rovnováhu mezi starým a to bylo velice zaučné. Mně to znělo jako spousta žvástů. To důležité bylo mezi těmi žvásty schované. Děkuji vám, profesorko Umbridgeová. Vítám vás i všechny nové studenty zde v Bradavicích.
co je směšnější? Poslouchej, Rone, blahopřeju, že se stal novým prefektem. Vůbec jsem nečekal, že to budu já. Myslel jsem, že jim budeš ty. Kdepak, já jsem způsobil spoustu potíží. No jo. Poběž, měli bychom jít do společenské místnosti. Až dostuduju, tak, dámy a pánové, pro tuto část si myslím, že toho stačilo, nebo já myslím, že byste se určitě rádi dívali dál. Každopádně jako úvodní část, ve které jsme byli mimo Bradavice, což se nám podaří, myslím, že ještě dvakrát nebo třikrát za tuhletu hru, což je taky neobvyklé na Harry Potter hry. Nepamatuju si přesně, myslím, že na ministerstvu budou nějaké úrovně, myslím, že ještě jednou se podíváme do hlavního štábu Fénixova řádu a možná tam ještě něco je. Každopádně si myslím, že na průzkum Bradavického hradu, nebo alespoň ten základní, se podíváme až v příštím videu, takže doufám, že se společně budeme tady setkávat. Hej, nesleduju tě. No, každopádně, než mě tady začnou otravovat studenti, tak se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího dílu tady tohoto Let's Playe.